Ey, Alter, wo geil. Jo, to dávaj 50 a 50, to už má stovku, no. Kolik tam máš peněz? Ty druhý, no. To můžeš koupit jenom jednou. Dlouho nebyl na tom, na blokejdu, takže jako a včera. O, Monolova. Já jdu taky blu, kámo. Ne, tam nejsou blu. Ne? Mono versus 7. Mono. What? Kámo, co jsi to dal? Nepočkej. Počkej, kámo, versus 7 mono a je tam 16 lidí. Já tě taky, ty logo. Kámo, kde jsi? Kámo, já tě tam nevidím. What the fuck? Jsou tam staré mapy. No, a počkej, jak se jmenuješ? Jo, ha. Ok, tak já jdu k modrým. Ke komu mám jít? K vám? K vám? Ok. Si vezmu asi tu sniperku. Ha. Bude. SSZ? SSDčko? Kámo, kámo, je to. Dobrý. Já myslím, že jsem na jejich spawně. Já ne. No však se... Mě... Ach jo, teď mi někdo píše. Sakra na písku. Plej, no bak, ty vole, tady bude střílet raketometem a vole, zabije se. A teď jsem se zabil. Nevím, co chytrý žil. RPGčko? Kámo, ta pojď, nebudem se zabíjet, platí? Poznáš. Já se tam jmenuju Tom 10 CZ a mám 17. level. Podle... A jo. Tak se koup... Kurva, kde to po mě střílí. Jestli tady budu jedinej, tak tě zabiju. Ty jsi vzal SSDčko? SSD? Do prdelky. Já taky, jo, ne. A na to nějak kašu.
dobra, ok. Ja to tak myslím a přebím si. Ne. Ne, Tom 10CZ a mám 17. level. Co? Kámo, já to tady obíhám jak blbec. A taky, že jsem blbec. Běž do háje. Koho jsem to zabil? A... Tady už to začíná být nebezpečný. Oh, kurňa. Tohle se mi nepovedlo. Kámo, ty máš medikity, co? Ne, vůbec? Do prčic mi došlo, EPG. Au, au. Yes, I do. Yes, I do. Pojďte, já mám plnou držku jídla. Teprve večeřím. Já to nemůžu říct, protože mám plnou pusu jídla. Řekni to za mě. Co? No mám to do pr háje. Co? Jo a lidi, bejám. Jo a lidi, bejám. Kámo, já ne. Sedmkrát za... Já tady chodím skoro, ty ovo. Víš, co mě na tyhle mapě štve? Že tady chodí skoro pořád dokola. To mě mega štve. Au! Yes, I do. Já nemůžu, já mám pořád plnou držku jídla. Vážně. Kamo, když tak to je vylíčka. Kamo? Dobrete. Tam jste byli dva poskládaný vedle sebe. A uchylové. Ty vogo! Já jsem otočil, tam byl za mnou nějaký blbec. To bylo hnusný. Na zdraví. Kamo, já tady mám místo, já tady mám normální flašku, tak co? Vychlazenou. Oh shit. Co? Ovládl? Ty jsi se ovládl, jo? To jsem netušil. Kámo. Víš co? Já vím. Ty hojzla. Já jsem moc pomalej, tyjo, se snajperkou. Co já si vezmu na vás bizona, hoši. Oh, došly mi náboje. Pff. Ne, já to mám, já mám vylepšený, bizona. Mhm. Kámo, já tady skáču v podě jako. Oh, dobře.
repetidos. Você tá dando melacho. Né? Ai, você está lá. Vybylo málem po mně. Takou pištolkou je jen. Pip, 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 pum. Kámo, nějak mi to nejde. Spíš jde. Mně to jde, já mám 12 ku 9. Jo, máš jít do prdele. Kámo, ty jsi mě zabil. To máš blbý. Ale počkej. Kámo, teď se ti pomstím. Ne, kámo, tohle nechci, já chci bizona. Jo, s bizonem. Kámo. Brajden. Dobrý. Dala. Co? Ty si vajce. Ty vole. Dostaneš. Ne, ne, ne. Kámo, já myslím, že tam bude. Tak jemu se ukáže, ale mě ne. Šmejt. Kámo, ty jsi mě už zase zabil. Protože já šel po jiném. Bora. Já jsem v prdeli. Jo, tohle jsem chtěla říct. Ahojda! Ahojda! Já jsem Jirka a chtěl bych se vás přivítat u mého dalšího dílu z Slitters. Do prdele. Jo, přestal smířit, to se udělal aha. Lacený imitátor. Tak jdu čekat. Do prčic! Já jsem takový. Dá ti headshot. Kamo, ať nás tu přepne, tohle má. Yes, dobře já. Co ty tady meleš? Tady meleka. Kec! Bitches! Oh. Co? Jo. Kámo, já mám 18-13. Jo, dal jsem mu jít mezi oči, tomu šulínoj. Kdo má čepičku? Vy? Já
Ja som tom. Tam mám napsáno. Ale jsem laciný imitátor Jirky K. Urále. Ahojda, já jsem Jirka a chtěl bych se vás přivítat u mého dalšího dílu z miniher. Však já taky. Já jak vůbec jsem se to obešla. Ale ne, já mám blbou sniper. Kámo, ty tady budu schodit s MPGčkem a rozstřelím vám koule. Rozstřelím vám koule, tohle, co to mám za řeči. Jsem dal headshota a je. Jak já se vždycky přál. Je to sem what the hell? What the fuck? Kámo, já si tak budu kempit. Možná. To prčit. Zůstaňte, jak dlouho budete chtít. Vítejte. Kámo, tady asi nebudu, že jo? Kámo, já jsem blbě hodil granát. A, kámo, jsem třetí. Fotink! Tohle bylo vtipný. Co? No, protože já jsem mířil někam do prdele. Sakra. Ne, já tady obcházím jak blbec, co? To mě na tom nejvíc štve, protože nevím kur. Rychle zdrhejte ty vole, ty jsem neměl RPGčko. RPGčko. Bam! Kámo, mě ubral? Nevím s jakou zbraní, až na desítku. A já mu dal headshot. Sakra. Já se tady skáču jak princezna. Já si tady budu skákat jak berlínka. Teda tam hulí ptáky. Kámo, já se na to nebudu koukat, protože já se zblázím. Kámo, mám. Kámo! A nic. Nepojď. Jak dlouho budeme hrát? Co, jenom minutu. Tomek 22, jo. Kámo, ale zůstaň pořád na drátě, něco ti řeknu. Vypni tu tel... Do pjardela. Tak zatím čau lidi, dejte mi like, odeběr, třeba i dislike. A zatím ahoj!